Dobrý den, já vás vítám u tohoto kratičkého videa. Jeho účelem je vám ukázat, jak se můžete pomocí přihlašovacích údajů, které jste dostali od nás ze školy, přihlásit na školní účet. Všechny děti, všichni žáci od letošního školního roku mají již od první třídy e-mail, školní e-mail. Jeho struktura je tvořená bez diakritiky příjmením, tečka, první písmeno jména, tečka a ta číslovka 27 je rok ukončení školy v 9. třídě. V tomto případě je to 2027, což odpovídá současnému třetímu ročníku. Takže do adresního řádku napíšu mail.zszatopkovich.eu, potvrdím. Pokud jdu z této adresy, mám to, co je za zavináčem, to znamená naší doménu zatopkovich.eu již předvyplněnou. Stačí mi tedy jenom uvést samotné uživatelské jméno, dát další, zadat heslo, které jste dostali na lístku a jste okamžitě vyzváni k vytvoření nového hesla. Takže dvakrát. Píšu, potvrdím, tak a dostal jsem se do školní pošty. Nic složitého, první věc, která by mě mohla zajímat, jak si heslo změním, kdybych potřeboval z nějakého důvodu, tak pokračuji přes správu účtu. Zde si potom rozkliknu záložku zabezpečení. Výborně. Zde odkliknu heslo, zadám původní heslo. A můžu si změnit heslo. Je to stejný postup, který jste před chvilkou viděli, takže já teda heslo už měnit nebudu. Další věc, která by nás mohla zajímat, je nastavení podpisu, takže si přejdu přes ozubené kolco do nastavení, dám si zobrazit všechna nastavení, najdu si zde položku pro tvorbu podpisu, vy tady pravděpodobně nic mít nebudete, takže si kliknete vytvořit na nový, pojmenujete si to nějak a zde si napíšete podpis. Potom jenom vezmu a uložím. Takže to je jenom jednoduché představení služby. Poslední věc, kterou udělám, je, že se odhlásím.